se zasedání, které bylo tady zvoláno a informace a výstěží a programy byly vyvěřeny na úplně za zasedeční listiny je přítomno 19. Jsme zastupitelstva, tedy na polovíční většina. Jsme usnášení schopní. Zápis předchozího jednání byl tak uvěřen, byl ten kvalitní a nebyly proti němu zneseny žádné námitky. Podívejme do záznam, jako vždy bude sloužit pouze pro vyhotovení zápisu a poté bude smazán. Tak nyní máme výjimečný bod, kdy zastupitel pana Kolínka rezignoval na post zastupitele a s účinností od 27.4. jej nahradil pan inženýr Pavel Frodo. A nyní přistoupíme ke složení slibu do zastupitele. Paní tajemnice, přečte slib. Poté pan Frodo přestoupí před zastupitele, řekne slibuji a s tím popisem slib. Prosím všechny přítomné, aby po dobu složení slibu postali. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města Jemnice a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Thank you.
Vlastně ta pointa nikdy bude nevyká. Takže 19. Pro. Bod byl schválen. Programu zasedání zastupitelstva. Program jste všichni dostali, má někdo nějakou připomínku programu? Pokud ne, tak poprosím návrh o komisi. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje program zasedání zastupitelstva města Jemnice číslo 6/2023 konaného dne 27.9.2023 lepšího. Dnešního zasedání byl schválen. Jdeme na bod číslo 4 a to je zápis ze zasedání finančního výboru. Finanční výbor je stavl pověřen kontrolou financování investiční akce zastřešení tribuny fotbalového hřiště. A po dohodě členů finančního výboru bude kontrolu pan Martin Doucha, který také zpracoval zápis. Zápis máte všichni v příloze. Poprosím pár roku, jestli nám chce něco víc, nebo nechce v tom nezadužovat se vám z zápisky sítovky kontroly. Zapomínám se financování investiční akce za předtím první problém, takže finanční výbor se sešel kontrolou těch dokumentů týkající se této investiční akce. A hledali jsme důvody na vyšší ceny. Našli jsme celé tři důvody. První důvod byla změna projektové dokumentace, protože původní projektová dokumentace nepočítala například veškerou kanalizaci elektronické a některými venkovními úpravami. Tyto věci byly doplněny a celkové navýšení činilo asi 1 milion. Asi ten největší, nebo největší nárůst ceny bylo zdražení cen stavebních prací a stavebních materiálů v době mezi zpracováním projektové dokumentace a zadávacím řízení. Dokumentace byla zpracována někdy na začátku roku 2020 a zadávací řízení proběhlo v červnu roku 2021. Ale posledním bodem byly více práce v průběhu realizace, to byly nejvíce asi 555 tisíc a také byly zvláštní práce zapříčiněny zdražování prostředí dvojitými změny cenami cen a všechny více práce byly řádně uzavřeny dodatkem ke smlouvě EGIO. Vlastně finanční výbor neshledal žádné pochybení do financování investiční akce. Tak, tento zápis kontroly finančního výboru bude zastupitelstvo na vědomí, pokud je nějaký dotaz, tak je na něj čas. Pokud ne, tak poprosím Národní komisi. Zastupitelstvo města Jemnice bere na vědomí zápis kontroly finančního výboru zastupitelstva města Jemnice do přílohy. Zastupitelstvo města Jemnice bere na vědomí informaci o plnění příjmů a čerpání výdajů města
ke dni 30. června 2023 do Příbory. Nás pro, 6 zdrželo, takže usnesení bylo přijato. Dalším bodem jsou rozpočtová opatření. Páni rozpočtových opatření Rady města. V příloze je nám to zepsané, jako když se jedná v podstatě o útokové peníze. Je tam nějaké vyrovnání narování skutečného stavu rakanů. Výpěstí od krajů na pečovatelskou službu, na Pická, na hasiče, pokud máte nějaký dotaz, pokud ne, tak poprosím nějakou komisi. Zastupitelstvo města Jenice bere na vědomí informaci o schválených rozpočtových opatřeních Radou města číslo 5RM na rok 2023. Nás pro, 5 se zdrželo. Usnesení bylo tedy přijato. Další bod číslo 7 je dodatek číslo 2 k úvěrové smlouvě od Československé obchodní banky. Jedná se o jedinou změnu, kdy můžeme z úvěrového rámce čerpat na základě zálohových faktur, k tomuhle přistupujeme z preventivních důvodů, kdyby jsme nestihli se realizovat nějaká akce, například se budou dotýkat povětrnostních podmínek nebo dalších skutečností, tak aby jsme mohli vystavit realizátorům zálohovou fakturu a čerpat schválení úvěr. Někdo nějaké dotazy? Pokud ne, tak poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Jimnice schvaluje dodatek číslo 2 ke smlouvě o úvěru číslo 20218513 uzavřený mezi Československou obchodní bankou a akciovou společností se sídlem Radlická 333/150 150/57 Praha 5, pobočka FIB Tábor, náměstí Františka Křižíka, náměstí Františka Křižíka 348/1, 390/01 Tábor, IČO 00003 1350 a městem Jirnice se sídlem Husova 103, 67531 Jirnice, IČO 00289531 dle přílohy číslo 1. Pro, 6 proti, návrh byl přijat. Dalších asi 9 bodů se týká pozemků na výstavbu garáží na úřadu Větrná. Určitě všichni víte, co je. Budu nějaký dotaz, jestli vás můžu poprosit, že tady se jdou se obecně, jak pak jedno tý výbory pojedeme asi rád, budu to rád tady. Máte někdo nějaký dotaz ke kupní smlouvě garáž 11? Pokud ne, tak poprosím návrhovou komisi. Zastup
zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 136531 Jemnice, již 00289531 jako prodávajícím a manželi Marii a Angelíny Špinclovými Třešňová 673671 Jemnice jako kupujícími pozemku parcela číslo 2822/39 kultura ostatní plocha výměř 25 metrů čtverečních za cenu 50 000 Kč v katastrálním území Jemnice dle přílohy. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 136531 Jemnice, IČO 00289531 jako prodávajícím a panem inženýrem Dominikem Mochlem, Široká 864-67531 Jemnice jako kupujícím pozemku parcelní číslo 28-22-40, kultura ostatní plocha o výměře 24 metrů čtverečních za cenu 50 000 Kč, katastrální území Jemnice dle přílohy. Další bod, další kupní smlouva na garáž a zajímavé věci, pokud není dotaz, prosím dále do komisi. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 136531 Jemnice, IČ 00289531 jako prodávajícím a manželi Danou a Pavlem Křivánkovými Větrná 1089-67531 Jemnice jako kupujícími pozemku parcelní číslo 2822/41, kultura ostatní plocha o výměře 24 metrů čtverečních za cenu 50 000 korun českých v katastrálním území Jemnice dle přílohy. Bod číslo 11, další kupní smlouva na garáž. Pokud mi dotaz, prosím na prvou komisi. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 136531 Jemnice, již 00289531 jako prodávající a manželi Ivanova Josefem Engelmanovými, Větrná 1092-6531 Jemnice, jako kupujícími pozemku parcelní číslo 2822/42 kulturní ostatní plocha o výměře 25 metrů čtverečních za cenu 50 000 Kč katastrální území Jemnice za přílohy. A paní Lenkou Stejskalovou na Předmyskách 1166-675-4 Jemnice jako kupující pozemku parcelní číslo 2822/71 kultura ostatní plocha o výměře 25 metrů čtverečních za cenu 50 000 korun českých v katastrálním území Jemnice za přílohy. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 136531 Jemnice, IČ 00289531 jako prodávajícím a panem Miroslavem Moudrým, Uvítá 999-67531 Jemnice jako kupujícím pozemku parcelní číslo 2822/72, kultura ostatní plocha o výměře 24 metrů čtverečních za cenu 50 000 korun českých v katastrálním území Jemnice dle přílohy.
zastupitelstvo města Jemnice schválilo kupní smlouvu mezi městem Jemnice 1836/31 jako prodávajícím a panem Janem Součkem lesného 917/6531 jako kupujícím pozemku parcelní číslo 2822/73 kultura ostatní plocha o výměře 24 metrů čtverečních za cenu 50 000 Kč v katastrálním území Jemnice dle přílohy. Bod číslo 15, další kupní smlouva nevrát, který se vykrná, pokud mi ta zvěstra odpasuje. Prosím, návrh do komisi. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Vysova 103, 6531 Jemnice, i členu 0289531 jako prodávajícím a paní Dominikou Vloškovou na přebízkách 1156/6531 Jemnice jako kupující pozemku, parcelní číslo 2822/74, kultura ostatní plocha o výměře 25 metrů čtverečních za cenu 50 000 Kč českých katastrálním území Jemnice za přílohy. Máme poslední kupní smlouvu na garáž Jeperná, pokud není dotázku, prosím návrh do komisi. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 103/6531 Jemnice, IČ 00289531 jako prodávajícím a panem Vojtěchem Fialou, uvíta 901/6531 Jemnice, jako kupujícím pozemku parcelní číslo 2822/75, kultura ostatní plocha o výměře 25 metrů čtverečních za cenu 50 000 Kč českých v katastrálním území Jemnice dle přílohy. Děkuji. Bod číslo 17, kupní smlouva na pozemek parcelní číslo 950/6, o který žádá paní Páškovík a paní Zuzana Poltánová z Jelatovské, kde si podali žádost o prodeje části tohoto pozemku, který dlouhodobě užívají a sousedí s jejich pozemkem, je to zhruba 47 zverečník, vlastně na poslední stránce je náčrtek, kde to je, zhruba v polovině, protože zase je pohledé straně, určitě to tam znáte. Má k tomu někdo dotaz? Pokud ne, tak poprosím návrh do komisi. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice 1836/531 Jemnice IČ 00289531 jako prodávajícím a panem Lukášem Pavlíkem a společnou Zuzanou Voltanovou IČ Letavská 375/6531 Jemnice jako kupujícími pozemků parcelní číslo 950/6 kultura ostatní plocha výměře 46 metrů čtverečních v katastrálním území Jemnice za cenu 21 417 Kč ve přírodě. 17 pro, 20 takový, jsem byl přijato. Je kupní smlouva na byt. Jedná se o byt paní Tesařové na Staré poště. Textovou část jste si jistě všichni přečetli. Paní Tesařová požádala na základě svého předkupního práva o prodej tohoto bytu a my na základě tohoto budeme konat nabídku na odkup tohoto bytu.
která ale byla z nesplně podniku na prodej, kreditní práva, takže byla z tohoto vyřazená. Na základě smlouvy, kterou paní Tesařová, respektive pan Tesař, měli v roce 2000 uzavřenou, jiný podíl, za který bude mít byt k dispozici 205 000 korun, včetně DPH. S ohledem na smluvní předmětní právo je cena bytu nižší než je obvyklá a tržní, ale vychází se ze smlouvy, která byla v roce 2000 uzavřená a o těch tímto lidé tím naplní. Jaké dotazy? Já se nevím, jak bude střetný zájem. Pokud není další dotaz, poprosím návrhovou komisi. Ne, to čtu já, omlouvám se, musím se zamyslet. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 103, 675-31 Jemnice, účel 00-28-95-31, jako prodávajícím a paní Lucí Tesařovou, Tešova 622, 675-31 Jemnice, jako kupující nemovitého majetku, bytu číslo 622-19, Tešova číslo popisné 622, 675-31 Jemnice za 205 000 korun českých, včetně DPH. S ohledem na smluvní předkupní právo je kupní cena nižší než je cena obvyklá dle příloh. Pro, 2 proti, 6 se zdrželo, takže usnesení bylo přijato. Děkuji. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje kupní smlouvu mezi městem Jemnice, Husova 103 67531 Jemnice, H00 28-95-31 jako prodávajícím a paní Jarmilou Pušovou Červenomínská 236 675-31 Jemnice, panem Karlem Pušem Energetiku 992 674-01 Třebíč a paní Hanou Novotnou Tyršová 1010 676-01 Moravské Budějovice jako kupujícími pozemku parcelní číslo 888/2 kultura ostatní bloka o výměře 11 metrů čtverečních v katastrálním území Jemnice za cenu 6594 korun českých 50 haléřů dle přílohy. Pro. Návrh byl přijat. Bod číslo 20 je návrh na vyřazení hmotného investičního majetku, kdy je zastupitelstvo města předkládán návrh na vyřazení hmotného investičního majetku vlastnictví svazku obcí vodovody a kanalizace. Jedná se, jak máte podporu, o technologii kalového hospodářství na provoze tady čističky odpadní pod Jemnice, zařízení je svoje zastaralé a nefunkční a výdorovánské jednotu přenáhrazeno. Jiný podvědovací cena byla 5 884 000, důstatková je 0 a
návrh na usnesení je, aby jsme schválili vyřazení hmotného bezpečního majetku technologie kalového hospodářství dle přílohy. Pokud nemá nikdo nějaký dotaz, poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Jimnice schvaluje vyřazení hmotného investičního majetku technologie kalového hospodářství z majetku dle přílohy. Ano. 16 pro, 3 se zdrželi, návrh byl přijat. Cyklostezka Jihlava Třebí Hrác, kdy je na to úprava třeba projednat na zastupitelstvu každé členské obce. Úprava stanov obsahuje v podstatě jenom úpravu hlasování a jednání pomocí elektronického hlasování a videokonferencí. Žádným jiným úpravám nedojde. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje úpravu stanov dobrovolného svazku obcí Cyklostezka Jemnice Třebíč Hrác a jejich členů jeho orgánu svazku představenstvo dle textu uvedeného v bodu 9 zápisu z jednání hlavné hromady DSO číslo 2/2023 ze 11.5.2023. Úprava se týká vzdáleného jednání představenstva s využitím videokonference nebo elektronického hlasování. Znamená pro, návrh byl přijat. Bod číslo 22 je rezignace předsedy a předseda finančního výboru, který si tady 1.8. podal neoslavní rezignaci na funkci předsedy a předseda finančního výboru. V příloze máte rezignační dopis, my toto bereme na vědomí. Pokud nemáte nikdo nic, tak poprosím na druhou komisi. Zastupitelstvo města Jemnice bere na vědomí rezignaci zastupitele inženýra Miloně Slabého na funkci předsedy i člena finančního výboru zastupitelstva města Jemnice. Děvatená pro, všichni, takže návrh byl schválen, takže jsme vědomí. Bod číslo 23 je volba předsedy finančního výboru. Takže jako nový předseda finančního výboru je navržen pan Martin Doucha, protože to je jediný zastupitel, který je ve finančním výboru a funkci předsedy musí zastávat zastupitel. Zastupitelstvo města Jemnice volí v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmene 1 zákona číslo 128/2000 sbírky zákona o obcích obecné zřízení v platném znění pana Martina Douchu narozeného 2.1.1993 předsedou finančního výboru. Takže 12 pro, 5 proti, 2 se zdrželi. Gratuluji novému předsedovi finančního výboru k zvolení a k tomu úspěchu připravovaného.
124 jmenování člena finančního výboru. Volební stupeň v radnici navrhuje za členku finančního výboru paní Petru Abrahamovou. Trvala by ta zemnici a na nás je paní Abrahamovou zvolit. Máte někdo nějaký dotaz, připomínku? Ne, poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Jemnice volí souhlasu s ustanovením paragrafu 84 písmena odstavce 2 písmena 1 zákona číslo 128/2009 zákona o obcích obecních řízení v platném znění paní Petru Abrahamovou narozenou 12.10.1992 členkou finančního výboru. Kdy se vzdrželi, takže paní Abrahamová je novou členkou finančního výboru města Jemnice. Tímto jsme vyčerpali téměř všechny body dnešního zasedání. Před posledním bodem před závěrem diskuze asi nechám prostor na dotazy. Já bych měla dotaz. Já jsem se chtěla zeptat, jestli by nešlo na vodovodech a kanalizacích objednat kontrolu kanálů v městě, které jsou uspaný. Protože jich je opravdu hodně a já vím, že oni teďka dělají tak, že se musí každý ten kanál nahlásit. Ale to by vlastně měl dělat občané, kteří byli okolí těch kanálů, ale my si myslím, že to je takový veřejný systém, to je problematický. Jestli by to před těma podzimníma deštěma nešlo nějak jako kontrolovat. Neznám ten princip, jak dochází k kontrolu kanálu. Tady jde o to, že kanály jsou dvojí, jedni mají na starosti vodaří a jedni mají na starosti město. Na silnici, které jsou silnice státní, tak to je vodaří, a kanály, které jsou na věcí komunikace, to tak, to je vodaří. Aha, tak v případě státní to dělají, že to na povolí teďka čistili, ale ty městský jsou některý uspaní až po směru. Tak to bylo asi úplně lepší, když nějaký paní bude, nevím, jestli je naší možnostech prodat všechny kanály, ale když nějaký, jak to bude uspaný, tak určitě je to nejlepší na zprávu nahlásit a tak určitě bude obratem řešit. Nahlásila bych teda kanály, které jsou vlastně z silnice na pořadí, směrem vlastně k té hlavní, a to jak před vlastně Solanskýma, ten je úplně úplně tam nepotečený bez nich, a potom z druhé strany k Hřbitovém, tam je to taky úplně ucpaný, vlastně tam je to plný štěrky, takže ta voda přesto jenom přeteče, potom teče na tu stávku a z té stávky potom to jde vlastně do potoka nebo do těch státních pořištěných kanálů. A podobně jsem to teda viděla, když chodím do školky i v Kozíně, tam ty kanály jsou podobným stavem. Jak jste na kousto tam svoboda, většinou se to dělá v podzimním období, když se na to vedeme na následujících dnech. Jo, no, jak se potom sype, tak se to samozřejmě zanáší. Jaký podměty do diskuze? Já mám takový námět poznámku. Nevím, jestli to tady zlepšitelně postřehli, ale já bych tady chtěla zmínit úspěchy našich jemnických mažoretek, který nás reprezentovali v Chorvatsku v srpnu a dostali tam titul mistr světa v nějaké disciplíně. Teďka na začátku září v několika disciplínách více mistr Evropy. Prostě je úplně jako velmi super úspěch. A vůbec se o tom nepomluvím, protože jako ne. Pro mě jsou ty mažoretky se tak nějak zbýt po sociálních jak to zeptám se na nějaké, když jste projednávali jako zvýšení počtu zaměstnanců na radnici, to padlo, nebo
to bylo přijatý, výběrové řízení proběhlo a nová zaměstnankyně nastoupí. Prosím tě, první prosím. To není teda ta kontaktovala ten Ano, to je místo paní Kuzový nastoupí Vojtěch Pika a ta nová pracovnice teď vlastně dostane a ten nový pracovník bude ta, takže pan Tománo, paní Dejzová, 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 Veronika, která k nám bude vstupovat od 1. prosince. Byť nebydlím na ulici pod tržištěm, přesto mě zajímá, zdali ty práce probíhají podle harmonogramu, zdali probíhají taky vzhledem k názorům těch obyvatel, kteří tam bydlí. Jeden příklad je Karel Lotař, který mu Tihoši, co to tam dělají, tak mu obrubník uložili tak, že do poloviny, respektive 120 cm dole věz je obrubník a pak je teprve se řízný. Kontroluje někdo tuhle chasu? Co myslíte? Ano. Já tam chodím dlouho do práce, tam je věčně 8 až 10 lidí opřených a diskutujou. A ta doba a ten výkon mě osobně se zdá naprosto nedostačující. Všichni, kteří jsou zainteresováni v té akce, akci, jak od investičního zvod, který chodí na kontrolní dny, místo starostka chodí na kontrolní dny, já se tam zase taky ukážu, projíždíme si to mimo, jak neznám, to bych měl ten příklad, ale jak i občané, kteří tam žijí, tak všichni kvitují, že firma Kulas, která to dělá velmi dobře, rychle a kvalitně. Spolupracuje s tím lidmi, neslyšel jsem v podstatě o žádném zásadním problému, který i nebyl vyřešen. Jestli je tam nějaká věc, která tam nepatří já nemůžu posoudit, to by možná pan Šálek nebo pan starosta mohli komentovat, ale věřím, že jestli je tak špatně, tak dojde k nápravě, anebo jde k nápravě. Já jsem to cítil, protože před mnoha lety, když byl ještě starostou pan Věční a místo starostou pan Mátor, tak se uváděl do provozu dopečovatelskou službou. Všechny ty byty mají sprchové kouty. V 90% těch bytů, těch sprchových koutů, byla ta dlažba vyspádovaná tak, že voda tekla ven. Přitom tam byli dva pracovníci, kteří měli stavební dozor, a přesto tahle ta situace nastala. Takže dopadlo to tak, že před kolaudací a nastěhování těch nájemníků se všechny ty sprchové kouty opravovaly. Jo, to se musím vystát, ale tím asi nejsme schopni nikdo z nás nic dělat. Jsou kontrolní dny, na které pravidelně tým, kdo tam mají chodit, chodí, všechno se kontroluje, zápisuje, projednává, tam není asi další dotaz. Já jsem byl během dnů v obytku dětství, tak jsem na Úřední spole součástí měl provozní vodky, tak tam se mi něco zpravuje a chtěl se tam nějaký koncept, co z toho bude, tak asi bude umíhat. Já myslím, že teď dělá ten Kuladík, Kuladík, jak se jmenuje, tak dělá, rozpracovává nám nějaký návrh toho, jak postupovat dál, jako co udělat, co začít dělat v tom vnitřku. To počítám, že budeme vycházet z toho, z těch prací, co jsme navrhli, jestli by tohle má smysl zastavovat, to, co tam je, anebo spolu uděláme nějaký výstavní prostor, nebo nějakou jinou prostoru. To by uměl dát nějaký impuls, ne? Přece nejenom člověk se nemůže dát toho vnitřku tam, ne? A nebo tady se máme nějaká, když je to dělání, když se budou vyžívat lidi to a sociální sítí užijou, tak aby třeba se to nám využívalo a když vám řekne, že se líbí, že budou dělat na rekonstrukce sarkofágu, tam vycházet, tak je to asi špatně, ne? A tak jasně, že ano, no. Tam je přece o to, jak... Tak jestli nám dá to prostě, jestli bude dělat tu vůli a odvahu nic, to se vyklidí, aby se pak řekla, bude být si nebo nějaká vyslání, nebo nebudu. Já proti tomu určitě nebudu. Nebudu. Když je to tak pravený, tak to se musí nějak začít do toho našeho úplně života. Takže to je určitě to bylo smrtně špatně to nechat zavřený, ale nikdo tam nepouštět a hlídat to.
hlídat, jo, ale chce nějak fungovat, aby to žilo, když to máme takhle těch problémů. Další dotazy. Pokud nejsou, tak vám děkuji za dnešní účast a to bylo to zase do konečí. Díky za stranou. Thank you.